Když dá to mg, defuse to za 5, 10, dělej. Jo, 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 rychle, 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 kde to je? Kde to je? Co? Ne, ne, to si děláš srandu, co mám dělat, OMG? Čau lidi, je tady Porty a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je další díl z série, která se jmenuje Cops and Crimes. Tato série je asi nejmíň, nebo tato série je asi nejmíň sledovaná prostě Minecraft série z miniher. A jelikož mě tato série, nebo série, tato minihra mě strašně moc baví, tak jsem se rozhodl i přesto, že na to kouká minimum lidí, to dále natáčet, protože jsou nějaký lidi, kteří to hodně baví a potom nějaký lidi, kteří to nebaví třeba vůbec. Já jsem jeden z těch, který prostě tady ta minihra baví. To je ten moje nej, teď to řeknu na plnou hubu. To je ta minihra, je moje prostě nejoblíbenější Minecraft minihra, co prostě je. Baví mě to víc než Bedwars, víc než Skywars, prostě nejoblíbenější. A pokud byste čerou náhodou nevěděli, i přesto, že toto je čtvrtý díl, a kdybyste ale čerou náhodou nevěděli stále, o co v této minihře jde, tak je to vlastně Counter-Strike v Minecraftu. Líp bych to nepopsal. Asi tak. A teďkon hrajeme vlastně jakoby kriminálníky, který vlastně jakoby, je to prostě jako, prostě jsou to prostě teroristi, já nebudu říkat kriminálníci, protože to mají být správně teroristi a nevím, co je to za bug. A? Haha, krásný headshot, to se mi povedlo. A přebíjíte tím, že kliknete levým tlačítkem myši a pravým tlačítkem myši střílíte. A nevím, asi do těchto videí asi nebudu dát žádnou hranici, že za tolik lajků bude další díl, ale spíš to udělám tak, že vždycky jenom řeknu dáme a vždycky nějaký počet lajků. Ale pokud ten počet vždycky nedáme, tak to nevadí, protože ve sérii mi budu pokračovat, protože ta minihra mě opravdu moc baví. Tak. Další headshot? To je taky důvod, proč mě to baví, protože mi to docela jde. I když nevím proč, ale Counter-Strike mi nejde skoro vůbec. Vůbec. Jako, nejsem v něm špatný. Jo, vyhráli jsme, huhu. Hej, jak to, že nejsem nejlepší ten? Nejlepší z tady těch. Z teroristů. Já budu říkat teroristi a policajti, já to nechci říkat to, kriminálníci a policajti, přijde mi to takový debilní. Tak, a jsem se nakoupil defusky, aha, ne počkej, proč bych si kupoval defusky, když jsem terorista, největší kravinu jsem teďkon řekl. Tak a já nevím, jestli ta série byla málo sledovaná z toho důvodu, že já nevím. Já v té době, když jsem vlastně jakoby tu sérii vlastně jakoby natáčel na YouTube, tak jsem měl vlastně jakoby, bylo to takový období, kde lidi moc nekoukali zrovna na moje videa, tak jestli to nebylo jenom tím, nebo to fakt bylo tím, že to ty lidi nebavilo, ale co já vím, prostě já to natáčet budu furt. Tak. Kdo má bombu? Já nemám bombu. Mně se strašně líbí u té minihry, když defuzujete, když policisté nebo policajti, když defuzujou bombu, protože to je úplně suprový, to je vlastně takový ta bomba, má, je vlastně jakoby čestka. Tak, další headshot, už třetí headshot jsem dal. A ten je zabil. Oh shit. Parchant jeden kuřecí. No nic, oni to asi budou položit na Ačko, typuju, nebo na Bčko, na Ačko to budou dát stoprocentně. No super, defuzli nám bombu, hajzlové. Tento kolo jsme prohráli, nevadí, tak já si asi koupím vestu a helmu, koupím si Desert Eagle a co si koupím, to jsem ještě nikde neměl, já si to koupím, jestli to je dobrý nebo ne. Brakovnici, OK, tak já jdu na Bčko. Ne, počkej, já nemám bombu a nikdo nejde na Bčko, takže na Bčko nejdu. Jo a potom vám ukážu, jak to vypadá, když střílíte tady z toho, to je úplně úžasný. To úplně dobře udělali, na to, že tady prostě v Minecraftu to vypadá úplně drsně. Kdo má bombu? Ach jo, já chci mít někdy taky bombu, furt mě všichni ostatní, já ji nikdy nemám. Máte bombu? Jo, maj. Teď vám ukážu, jak se z toho střílí, teď vám to ukážu. Tady někdo bude. Takhle to úplně vypadá drsně, to je úplně úžasný. Jo, někoho jsem zabil, nice. To se mi povedlo. Teď ta zbraně je úplně úžasná. Tak, a co si koupíme? Náboje nemusíme si kupovat. To je to, mám nebo nemám?
Jen se koupím znova klidně. Jo, už to mám, tady to vidím. A koupím si nějaký granáty a to bude asi tak slaž... Ne, blbost. Máte vlastně jako jenom dvě místa na to, dvě místa na granáty. Máte, nemůžete mít tři jako normálně v Counter-Strike nebo čtyři nebo nevím kolik tam můžete mít granátů, tady můžete mít jenom dva, máte na to jenom dva sloty. Proč se ještě neukázala ta textura? Mně se to buglo! Ne, dobrý, už je to v pohodě. Jo, vyhráli jsme, ani jsem ani nedělal, jenom jsem tady chodil jak debílek. Dobrý, tak, teď jsme policajti. A já si už nic jiného koupit nemůžu, koupil jsem se jenom helmu a to je všechno, no. A defusky si ještě koupím, tak, jdeme na to. A jdu sem. Sem nikdo nejde, ne? Nejde. Tak já to takhle obejdu. Ho, zase jsem nic nedělal, ale jsme vyhráli. Ach jo, to je když dostanete zrovna dobrý tým, vyhráváte a nic neděláte. Tak, koupím si Desert Eagle. Zase si koupím tady to a koupím si, já si koupím tu brokovnici, smoke a granát. Já čekám, až ho zabiju, ať můžu něco dělat. Tak. Odkaď. Ježiš, jsou s náma, ještě! No to byla kravina, takhle střelit brokovnici, takhle z dálky. Oh shit, ne! To je nefér, že do mě jdou... To je to kuře, mě předtím zabilo! Tak já mám nápad. Tady je bomba. Musíme ji ubránit. Jo! Haha! Nice! Tak ještě tady ale jeden. Ten kde? A tady je! Tak. Nice! Wow! Dal jsem dva poslední killy, vyhráli jsme! 5-1 jsme vyhráli, úžasný. A já si myslím, že si můžeme dát ještě jednu hru. Jsme do další hře, tentokrát začínáme zase za teroristy a jako vždycky si asi nejdřív koupím vestu a až potom další kolo si koupím něco jiného. Teď si myslím, že je zbytečný si něco jiného kupovat. Jako když tak tady mám, tak tady všichni mají jenom vestu. Tak a jdeme na to. Pokud byste čerou náhodou chtěli, ať natočím nějakou mapu, kterou by byste si přáli, tak to napište do komentářů. To je mapa Atomic, to je mapa Atomic. Mapu, kterou jsme hráli předtím, byla mapa Sandstorm a ten Sandstorm, jak jste si mohli někteří všimnout, je normálně Counter-Strike, se to jmenuje normálně Dust 2 a jinak se jmenuje Sandstorm, prostě, tady v Cops and Crimes. To je všechno? Jako konec? Počkej, já chci nějakou jinou zbraň, no oni mi to tady už sebrali. Defusky nepotřebuju. Tak asi nic. Aha, Desert Eagle, nice, má Desert Eagle. V té minihře máte v podstatě nekonečno nábojů. Protože prostě vy seberete někde zbraň a prostě do nekonečna si můžete nabíjet a já jsem tady poslední, který tady je. Tady nás někde ten policista trolí, určitě. Někde tady je zakempený, hajzl. Kde je Parchant? My ho najdem. Nevím, víc mě baví asi hrát za teroristy. Asi tak. Za teroristy mě to baví hrát víc než za policisty. Podle toho na nějaký mapě, třeba když jsme hráli mapu, teďko nevím, jak se to jmenovalo. L něco, Vejs nebo co. Ne, nevím jak se jmenovala prostě, točil jsem jí s Vendalim a tam mě bavilo hrát za teroristu hodně, jo, OK, super. Vyhráli jsme. Tak, já si koupím už i helmu a sakra, jo mám na AKčko, na A, na A,
Mám na AK-47, ok, mám na AKčko. Tak úžasný, mám konečně bombu, hurá, teďkon to celý bude na mě. No celý na mě to nebude, já nejdu radši první, protože mám bombu. Jo, dobrý, nejdu ani poslední, nice. Tak, a tato mapa je v Counter-Strikeu, myslím, že jo, to je nuke tohleto, to je nuke. Myslím, ano, je to nuke, 100%, co jiného by to bylo. Úžasný, rychle se radši přebiju a si to jdu položit dolů na Bčko. Bombu nebo na Ačko, spíš na Bčko to jdu položit, nebo ne, na Ačko. Máme, jak koukám, nebo jak slyším, tak máme asi převahu na Ačku. OK, tak teďkon tady jenom musíme počkat na... A! Tak, konečně, ta mapa mi strašně jde, já mám strašně rád, úžasný. Dal jsem si 2 killy a položil jsem bombu. A 0x jsem umřel. Tak, co si teďkon koupím, já nevím, já si asi nebudu koupat tady tu zbraň, to je tu snipu, protože si myslím, že... Je to pro nás takový nezáživný. A nevím, proč jsem hodil smouka to, nějaký blbec. Tak, počkej, koupil, mám všechno dobrý, mám všechno, co potřebuji, jdeme. Granáty si nekupuju vůbec, tady v Cops and Crimes, protože si myslím, že to je takový, nevím, nezbytečný. Takový, no, dá se říct i zbytečný, jako jo, pomůže vám to, ale mně to přijde takový, že bys, prostě se bez nich obejdu, bez těch granátů, takhle vám to řeknu. Kam šli všichni? Teďko jsem dostal menší frame drop, ale už to jde v pohodě, oni jste nepřišli a všichni šli na Bčko, oh shit. Jo, bomba byla položená, ne, nebyla. Co, jo, už je. Bomba je položená, musíme ji uchránit. Jo, vyhráli jsme, uhu, haha, teď tam je nehrávně úplně úžasně baví. Tak, další kolo bychom měli jít už za policisty, nemám pravdu. Tak, co si teda koupím? Ale já si to koupím, a tady někomu hodím AKčko, koupím si tady tu zbraň. A to je nějaká sranda. Tak, ale kde bych mohl kempit? Já půjdu kempit tam, nebo kempit, já s tímto zbraní půjdu stejně, jako chodím v Counter-Strikeu. Jak už jsem řekl, Counter-Strike hrát neumím, takže mě nesuďte, jo? Ale tady to je lehčí než Counter-Strike. O dost. Nikdo nikde. Hele! Tak nic. Zase se to buglo, úžasný. No, zase jsme vyhráli, nic jsem neudělal, prostě jenom jsem namířil takhle a už toto. Ale bomba, tak nic. Počkej, jo, jsme policisti, úžasný, tak, policisti, já si dám zase vestu a nějaký granát si koupím. Tady, co to je za granát tenhle, ten, to je dýmovnice? Počkej, blbost, ne, to není smoke. Kde to je smoke, co je to? Jo, to je návnad, já. Takže to je úplně na prd. A to hodím tamhle a půjdem tudy. Tak oni půjdu na Bčko asi, nebo ne, já půjdu dolů, já se půjdu skovat dolů. Nebo skovat, půjdu prostě sem dolů. Jsou tady, někde tady budou, cítím to. Někdo tady chodí, slyším to, omg. Já chci někoho zabít. No hurá, vyhráli jsme, ale nikoho jsem nezabil. Já si myslím, že bychom si mohli dát ještě jednu hru. A pokud se to vydrželi koukat až sem, tak mám pro vás takovou informaci, kterou vám řeknu až v další mapě. Tak, jsme na další mapě a ta informace, kterou vám chci sdělit, je ta, že už mám hotový vánoční speciál. A jelikož na tuto sérii koukají mý fanoušci, prostě koukej na to lidi, kteří chtějí vidět moje videa a ne videa z nějaký minihry, tak vám tady prostě fanouškům mým řeknu vlastně jakoby co vlastně jakoby bude za speciál. Speciál bude vlastně takovej netradiční, nebude to žádný let's play nic, bude to prostě taková, dá se říct, sketch malá. Je to opravdu krátký, má to 2 minuty, ale jak už jsem to posílal nějakým lidem, tak mi říkali, že to vypadá opravdu luxusně, že to prej mám vydat a... Jelikož, jak jsem řekl, na to koukáte lidi vlastně, kteří sledují mě a ne kvůli tomu, že točím nějakou prostě minihru zrovna. Zabiju ho? Tak ne. Jak už jsem řekl, už asi po 50.
video nebo minihru vydám 23. prosince asi v 6 hodin večer, takže teďkon už to někteří víte, takže v 6 hodin večer 23. se můžete těšit na minihru. Nebo na, blbost, na minihru, na vánoční speciál, už mám v tom, já už ten mozek mám úplně rosto, už se mi tam všechno plete, no. Tak a teď už si můžu koupit dezert, ne, nemůžu, musím to vyhodit nejdřív. Jo, mám bombu, úžasný, jako předtím, a umřel jsem, tak, já si koupím tohle, helmu, nemám helmu ani tohle, já jsem totiž umřel, tak, nic jiného nemůžu si koupit. Normální granát si koupím a půjdu tady s nima na Bčko, ano, na B, na Bčko, ne, na Ačko, na Ačko, půjdu na Ačko. Aha, tak půjdu na Bčko, protože na Ačko nikdo nešel. Au, co je? Ne! Ne! Nech mě! Dobře, se to odrazilo. Jež, co tady dělá tady ten? Ty jsi tam těma, já jsem mu tady tu zbraň. No, úžasný! Ale vyhráli jsme. Tak já si asi koupím tady to, jako si kupuju furt. Pokud byste na čerou náhodou chtěli stream, tak mi řekněte, napište to do popisu videa, ale budu dělat stream, nebudu dělat silvestrovský stream, budu dělat asi narozeninový stream, nebo další sjezd. Prostě někdy udělám prostě stream, ale neudělám ho z Annihilationu a tohohle toho, udělám to prostě z různých miniher, ale budu se zaměřovat spíš na tuhle tu minihru, protože tahle ta minihra mě opravdu baví a u té minihry dokážu strávit třeba hodinu jí hrát, takže tak. Ani jsem se nezmínil, proč jsem ve videu sám, no ve videu jsem sám, protože, jak už jsem říkal v minulém díle, je strašně složitý pro mě se teď v poslední době s někým prostě jakože nespojit, ale dohodnout se na natočení nějakého společného videa, že vždycky, když má čas on, tak já nemám čas a zase naopak. Tak, to už mám, to je úplně nejlevnější snad automat, ne nejlevnější, jo, je to nejlevnější automatická zbraň, co tady je. Tak a kam jdem? Kdo má bombu OMG, položte to na to Bčko. To si děláš srandu, umři! Bomba, bomba, já mám bombu, já mám bombu, já mám bombu. Tak. Co to je to? Flashbang! Ok, tak tady nikdo není. Tak. 20 sekund, to snad dáme, to neumřeme, jsme tady dva na jednoho, jestli nás zabije, tak to bude opravdu, haha, docela špatný. 10, už utíkám, už na to kašlu, zdrhám, nechci umřít. Lak, ne, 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 zrovna jsem přibyl, nemám lagy, ne, dopr, to si děláš srandu, blbý lagy, ježiši. Za všechno můžou ty hrozný lagy, a nevím, proč mi teďko nejde zvuk. Ne, dobrý, jde mi zvuk. Tak, ty, to mě úplně naštvalo teďkon. Říkám, odeběhnu, bude tam, normálně bych ho zabil, ty vole, a ono hovno. Zase nemám bombu, ty vole. Asi půjdu na, ne, na Bčko půjdu. Tam to vypadá slibnějc. Jo, tam někdo je. Ne, hm. Dva bombu, OMG. OK, jdu. Jo, dobrý, tam asi doufám, že má tamhle ten vares bombu. Nebo asi to nemůže být. Jo, dobrý, zabili jsme všechny. Super, 3-1 vedem zatím. Tak a teď jsme policisti, konečně, hurá. Tak a defusky si koupím a to mi musí teďkon stačit. Kdo mi hodil zbraň, nevím proč, protože já mám svoji. Já on si koupil desertíko, proč do mě mlátíš? Když tak se omlouvám, pokud
Ježiš, já jsem zapomněl, že jsem vlastně taky policista. Když tak se vám omluvám, pokud jakože nikdy nemluvím, je to kvůli tomu, že se snažím soustředit. A teďko mi to nějak trošku dropuje, tak chvilku počkejte. Jo, dobrý, už to jede v pohodě, úžasný. Tak. A... kde je bomba? No tak to už asi nestihnu. Bomba, rychle za bombou, rychle za bombou, rychle za bombou. Mám defusky, jsem tady jedinej na jednoho, ještě to musím stihnout. Za jak dlouho to bouchne? Ještě je čas, ještě je čas, to půjde, hej, to půjde. Porty, to půjde. Dělej. 10 sekund, to musíš dát, omg. Defuse to za 5, 10, dělej. Jo, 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 rychle, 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 kde to je? Kde to je? Co? Ne, ne! To si děláš srandu, co mám dělat, omg? Že já jsem na to neklik těma defuskama, omg. Ano, nic no. Tak já si asi koupím tady to, Desert Eagle svůj oblíbený a na kalacha nemám, to je jedno, jdeme. A nevím, jak tu sérii budu často vydávat, hlavně to je taky z toho důvodu, že na to nekoukáte, a taky z toho důvodu, že tady ta minihra se mi dost laguje, protože je to na verzi, jak už jsem říkal, jednou 1.8 a 1.8 mi prostě laguje, no, teďku mě zabili, úžasný. A tady vždycky se někým budu chodit, když už jsem mrtvej, a budu ho sledovat. Co je to? Tohle. Proč ho nevidím? What? To je jaksi nějaký bug. Kriminální si zase vyhráli, vyhráli jsme. Tak, zase si koupím to samý. Ne, počkej, my vlastně nejsme kriminálníci, nebo jsme byli? Ne, nebyli. To je jedno. Koupím si Desert Eagle jako vždycky a nemám zase nákáčko, to je jedno, asi koupím brokovnici a jdeme na to. Defusky nemám, nebo počkej, na defusky ještě mám snad peníze. Dobrý, já nemám na defusky, omg, teďko já budu zase defuzovat bombu a zase to nedám jako předtím. Jsem úplně spanikařil, jsem tam musel klikat úplně na všechno, na co šlo. Omg. Co je, teď ustřílím přímo do hlavy, co je, co se nic nestalo? No, umři, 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 zase, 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 chcípni, brokovnici tě trefím. Co je, halo? Cože, teď jsem do něj furt střílel, to je nějaký cheater, ne? Teď tam prostě stál, já ho trefoval, trefoval jsem ho. To si děláte ze mě srandu, mg, jestli to je to prohra, nech mě docela naštve, protože je to poslední hra. Tak. Co děláte, blbečci? No, ještě pár sekund, 3, 2, 1 a jdu sem. Za někým chodit nebudu, prostě teď pojedu solo, vykašlu se na celý tým. A, už tam někdo je. Tak ty mě daj. Ale někdo mi přišel pomoct, úžasný. Ty vole, to si děláš srandu, oba nás dál. Teď u toho ale nebudu zase tak rejčovat jako u toho minulého videa, no, prohráli jsme, a vypadalo to tak slibně. No nevadí, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, dejte mi v komentářích najevo, abych této sérii pokračoval, pokud chcete, já se nás budu těšit u dalšího videa a zatím čus.